Satín. Síla zbraní 3. Trasriku. Ještě ledovou kouli. Blbý krysy. Přesílej otravujem Vasilka. Něco se sil. Ohnivou kouli. Ještě spěch na mě. Má manu. Jo, oni vydrhají, už jsou len dvě. Musíš ještě sejmu, než drhnu. Drhlo. Svině jedna. Krysa. Krysácka. Tak, ty vyleč. Vyléč tu otravu. Silkovi, travu silka, neúspěšně, znovu neutralizovat jed, dobrý to. Této truhle ty nacházíš starý kus papíru a drahokam. Miru, Govi. Tam sobě. Že se nelekalizoval nějaký zářivý modrý kruh. No, tak to zkusím šoupnout zpátky do toho modrého kruhu, ne? Nebo si najdu ještě nějaký jiný kruh na to. Třeba uvolním potom cesta a uvidím tam další kruh, kam to strčit. Další tu díru někde ve zdi. Se možná objeví.
Matka už přišla, nebo mu se pokračovat hraní až později. Jo, tady jsem lokalizoval 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 těch, děr v té zdi, kam se dá strčit nějaký ten drahokam. Ale potřebuji jich 8 najít celkem. No, tak zkusím napřed aktivovat tady ty. A možná se tam pak někde objeví ta 8. díra. Se vrátím tady na začátek a postupně pojedu. Tady někde ten zával. Tak kde je ten zával? Tady. Tady nějak musím pomocí té vody odstranit ten zával, aby, ta voda ten zával odplavila nějak. Aby ta voda nějak umyla. Umyla tu cestu volnou nějak. Prostě odplavila ten bordel, co je v té cestě, co stojí v té cestě. Myslím, že tady stojí v té cestě ten bordel. Ty kameny, ty sutiny. Před jantar, topaz, zemní kámen, duhový kámen, rubín, diamant, smaragd a na konci ten horský krystal. To nějaký
nějaký ty díry, kolem který je nakreslený zářivě modrý kruh, jenže to jsem nikdy nenašel zatím. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A svatý má ten osmý. To uložím tady. Uložit. Je žlutý kruh, takže ten jantar by se měl pasovat. Ty naproti dveře. Jo, tady. Tak stalo se něco tam. Měl bys tam něco odplavit už. Jo, už to začalo se odplavovat. Šiantar hotovej. Ze spoda první díra nalevo, jantar, nad ní topaz. Takže nad ní někde další díra, tam mám topaz. Asi sem. Tady už jsem měl posunout potom.